Jupi, simulátor na superhrdiny je super. To teda jo. Jdeme se převlít. Vezmeme si bundy. Co kdybychom šli na procházku? Jdeme se mu omluvit. Dobrý den, pánové, pojďte dál. Připravil jsem pro vás speciální pohoštění. Je, hele, teď jsme vlastně super hrdiny. Já cítím super sílu. Půjdeme to oslavit do kina. Jo, dneska dávaj Spidermana. Jsem zpět. Co tu děláš, však jsme tě omylem zabili. Toto si bereme domů. Být super hrdinou je fakt stranda. To teda jo. Už se těším na další akci.